NATO národ si troufá na Putina. Polsko je připraveno vyslat do Kyjeva stíhačky během několika týdnů. Polsko nebude čekat, až NATO přikývne k vyslání stíhaček na Ukrajinu. Varšava je připravena k vyslání bojových letadel do Kyjeva. Polsko je může dát Ukrajině během týdnu, říká premiér. Ukrajinské čekání na stíhačky svých západních partnerů uprostřed eskalující války může brzy skončit. Polsko zvyšuje svou vojenskou pomoc a říká, že je připraveno vyslat na Ukrajinu bojová letadla. Polský premiér řekl, že Varšava by mohla dát Kyjevu stíhačky MiG-29 během 4 až 6 týdnů. Minulý týden Polsko uvedlo, že vyslání válečných letadel bude provedeno v rámci větší mezinárodní koalice. Mateusz Morawiecki však neobjasnil, zda existuje nějaká koalice připravená k následování. Ukrajinské letectvo MiG-29 zná a mohlo by je i hned použít ve válce. Polsko používá sovětské stíhačky od roku 1989 a má jich nejméně 28. Spolu s Polskem deklarovalo připravenost poskytnout Ukrajině letouny MiG-29 i Slovensko. Polsko i Slovensko vyzvali ostatní západní spojence, aby na Ukrajinu vyslali válečná letadla. Západní spojenci Kyjeva však postupují opatrně s posíláním tryskáčů na Ukrajinu. Varšavský závazek vůči svému sousedovi Ukrajině byl zásadní při přesvědčování západních spojenců k darování těžkých zbraní, včetně tanků, což je krok, proti kterému se klíčoví spojenci donedávna stavěli. Polská vláda také poslala na Ukrajinu 14 německých tanků Leopard 2. Kyjev naléhá na své západní partnery, aby vyslali letadla k posílení jeho obrany. Stále však neexistují žádné známky toho, že by klíčoví spojenci jako USA a Velká Británie souhlasili s vysláním tryskáčů. Já k tomu můžu jen říct toto, že se snad asi zbláznili, protože tohle to není jenom jejich hřiště. Tady žijeme všichni my ostatní taky. Hovada. Oh,